Čáslav mám hrozně rád a v poslední době mi trošku trápí, co se děje vlastně na té komunální úrovni. Jako Sdružení Čáslav pro všechny chceme podpořit výstavbu nových bytů v Čáslavi. Chceme ty byty stavit ideálně na míru zájemcům, kteří dopředu si můžou rezervovat, promluvit o tom, jakou máme představu o tom bydlení. Výhoda je ta férová cena. My jako město, pokud budeme vlastně investorem a budeme tu výstavbu vlastně realizovat a dohlížet nad ní, tak nepotřebujeme na tom bytu vydělat víc než náklady. Za mě tam hlavní myšlenka je postavit byty, které si budou moci lidi koupit. A podle předběžného zájmu a průzkumu o bydlení v Čáslavi velký zájem je nejenom od místních obyvatel, ale i spádově, protože to bydlení je teďka jako velice velké téma i v okolních městech. Jako jedno z dalších hlavních témat máme dotované sociální bydlení pro mladé. Umožnit mladým to jejich první bydlení, aby měli motivaci v Čáslavi zůstat, pokud třeba dojíždí do práce, aby měli možnost našetřit si prostředky pro financování toho budoucího svého vlastního bydlení. To je úplně nové téma a chceme ho otevřít a podívat se na to, co bychom dokázali v místních podmínkách těm mladým nabídnout a jaký je o to zájem.